Tak čau, tady Darike Michal, vítám vás u mého druhého dílu tady z naší Hexit série a v tomto díle půjdeme do nějaký dungeon, jak jste ještě z názvu poznali, jinak já jsem tady ten díl už malinko natáčel, vidíte, že tady mám připravený nějaký věci, že jsem tady udělal, protože jsem ho včera jednou natáčel a bohužel se mi to pokazilo, měl jsem natočeno asi 2 hodinky a chtěl jsem to nějak prostřídat různě a chtěl jsem se s tím pořádně vyhrát, ale bohužel se mi to pokazilo, takže z dílu je prd a já teda ukážu, co jsme udělali, takže celou dobu jsme vlastně tady dělali jenom to, že jsme se tady hantili různě příšery a zkoušeli jsme se naleveli přes noc, tak jo, no. Pak jsme se tady trošku enchantovali, vidíte, tady je ta včelička postavený enchant, tak jo, či já si pouštím stopky, dneska máme, no to je dneska je pátek, 8. září, teďka je 9:30 dopoledne. Tak, stopky běží a ukážu vám teda, co jsem si naenchantoval, takže nejprve si ukážeme tady nástroje, takže tady vidíte Efficiency 4, Unbreaking 3, Fortune 3, potom Efficiency 4, Unbreaking 3, no to samý, a Mage Sharpness 5, Unbreaking 3, Knockback 2, Fire Aspect 2, Looting 3 a Look, Power 5, Punch 2, Unbreaking 3, Flame 1 a Infinity. No a teďka bodky, takže Protection 4, Feather Falling a Unbreaking, potom Protection 4 Unbreaking 3, Protection 4 Unbreaking 3 Taunts a tady Protection, Unbreaking a Respiration. To jsme dělali teda po dobu toho minulého dílu, který se vlastně pokazil a ještě tady mám trošku připravený. Budeme si dneska ještě těžit nějaký diamanty, tak já vám ukážu, co jsem tady udělal, takže tady teď jsem malinko těžil a najdete, že je něco z těch mobů. Tak jo, takže tam asi můžeme jít vydat, podívat se. Tady jsem si myslím někdy udělal vstup, jo, tam jak jsou ty točky. Jak vidíte, že mám prostě jídlo, takže už jsem připravený, takže pro mě to je, se mi ten díl pokazat, že zašli jsme tady do té drhiny, jak vidíte, jak je prosvícená, proskoumaná. A já jsem si tady nechal ty dia, tam jsou potom ještě jedny. A tam potom jsou ještě jedny. A dáme jsou ještě o tom jedny, který si budeme vytěžit. Tady teďka tady máme tyhle ty dva, takže schválně kolik nám jich padne, takže Fortune 3, tak pojď. A 4 diamanty. Tak a tady někde mám cestu, jo, tady si takhle udělá cestu. Máme cestu. Dáme jsou vidět ty další dia. Kudy? Tak to dolů, hezky, tady. Tady jsou ta 4. Takže to už máme 14 dia. Potom máme jsou nahoře, takže já jsem ještě jak jsem dostal, už jsem si vzal žádný bloky, že jo, skeleton, tak pojď se, vyzkoušíme náš meč. Když jsi chudák, tak ho tady umřít. Koukám, že jsem si cestu neudělal, no, tak si uděláme. Tu, a jsou tu zase 4. Ne, 3 tu jsou. Ty jsem objevil, když jsem kopal uhlí. Teda ty, jo. Tak, takže tu už máme 620. Tady si můžeme jít asi pro ty poslední a pak hezky do těch hradů. V těch hradech jsem nebyl, tam jsem si bál, že se pojďme podívat, ale bohužel no. Co mi ten díl pokazil, no tak teď jsme se jenom experimentovali, jsem chtěl být na ty hrady připravený. Tak a tady máme další 4. Když někdo myslí, že jsem nagioval, tak minulý díl máte síť a tady máte souřadnice teďka napravo. Tady se můžete klidně podívat. A uvidíte, že nic není givnu to, že všechno tady bylo. Tak jo, hele, on leze po týmí cestě. Tak já si ještě vezmu nějaký bloky doma. Můžu prostě udělat cestičku. Budeme se vyspat. A no, vypravíme se do těch hradů. Takže dneska si můžete připravit, že to bude hodně akční. Mně říká hodně, myslím opravdu hodně. Tak. Dobrý. Čili spíme. Tak, takže
Druhu. Třeba druhu, co si uklidíme, takže kolik už máme dia? O, 51. Tady jsem si pokud možno navzal nějaký blok, ale já tady žádný nemám, či musíme vystačit tady s těma 23. Takže jídlo máme. Torčky jsem si chtěl udělat, co? Takže tady si vezmu takhle. Počka. Tak. Tak to vám přibereme k tomu tyhle ty dva. A uděláme si takhle hezky z tak torčí. Aha, to bude víc jak stack. Tak máme dva stacky, no. Takže hop, hop. A jo, uhýbu muset někdy natěžit. Jsem tady. Momentík lidi, já se jim ještě něco podívat, takže udělám krátký střih a ozvu se postřihu. Tak jo, jsem zpátky, takže můžeme se jít asi na to. Byla ta chvilka, bylo to asi jen 5 minut, potřeba jsem se tady ještě jenom něco v počítači. Tak jo, čili prvně se vypravíme sem. Tady to, že jsem si zasázel, tady to bylo v té trhlině. Au. Budu to dávat domič, jo. A tady jsem si takhle zasadil to, co jsme našli minule. Tak jo, teď se můžeme jít asi vaknout, co máme tady, takže... Tady to je nějaká věž. Takže já tam vlezu. Snad tu neumřu. Nemusel bych, co? Já musím zničit ten spawner nejdřív. Tak. A máte po ptákách, chlapci. Pojď sem. Nelíbí, co? Tak jo, že teď si vezmu určitě to uhlí. A kolik se nahoru? Ježiš, tam jich je. Kolik se nahoru, jo, tudy. Je blizové ještě. Ježiši. Ježiš, co to bylo? Byl zase nějaký naboostovaný. Kde seš? Já musím zničit toho naboostovaného. Neobtěžuj. Ale dropu maso. Ne, to byla kráva. Ty já to byl nějaký abus, ale se schválně potom musím do záznamu, kolik měl do prdele, to má 113 zápeček, jo. Kde je? U nás se vypadl dolů, co? Po co si berete vy pavouci, šmejdi malý? Tohle ten pavouk nějaký bukli zase. Bože. Ale, už je tady. Tak já ho musím zabít. 80, 70, kolik to dávám? Ještě tam ovce se tady taky plete, ty vole. Ještě, že my aspoň nebereme. Tak. Ho. Další. A ty jsem na to je připravený, víš? Tak další patro máme za sebou. Ježiši, co ten tady zase dělá? Ne, tam je zase něco nabustovanýho, pavouk. Ale by jenom 40 HP, že to by mohlo jít rychle. Tohle? Tohle něco dropil v meč. Ještě je zase tohleto. Jo, aha. Zničí ten spawner. Au. A to ty hovado. Jak to, že nemůžu hitnout? Neobtěžuj, neobtěžuj. No a mečíky. Co mi platí ho zabít toho hnusného pavouka. Nabustovanýho. Tam jdeš. Teď si myslím, že tady jsme tam vybírali čas. Tom. Pojď v patře. No a kala tady nic není. A co ta druhá? A tady nic není, co mě dropo za meč? Oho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 h
Je to, co tady bude furt obtěžovat. Jen se zabiju. Tak, a jak si myslím, že jsme tady vybírali čestu. Tak si jsme jich nevybrali. To by tady totiž nenechal tou. Tak, či teď to bude, hej, já to obce zabiju, tam to je hrozně rychle. Já tady zase půl play. Ježiši! Já tady jenom spamuju klikání, takže... Tady je buklej. Když umří, tady bude nahoře spawn určitě. Jasně, tady spawn. Takže by hovada. Už jsem tady. A máte po ptákách. Jo, tak ty na mě takhle, ty si budeš snažit, že máš, že můžeš vítat, jo? Já mám totiž taky něco na tebe. Ježiš, to je odpinkává daleko. Au! Proč ho hořím? Ještě to jsou hovada. Ale uhlí beru, tohle beru. Au! Víte co? Já rád nima vyzraju, koukejte. Tárka jste v řiti, už na mě nemůžete. Já bych mě zajímal, proč se tady ta voda ne... A, tárka jste v řiti, nemůžete na mě. Tak. Tady ty hovado, ty po mně budeš střílet, jo? Jeden. Sakra, jsem ho minul. Zase jsem ho minul. Se nějak opukuje. Tak druhý. Třetí. Co to? Když on je tady někde ještě, počkejte, on tam bude ještě dole určitě spávat. Tohle není nic vidět. Já musím dolů tamhle spawn určitě. No jasně, hele. Víš, tak tady to ještě bude drsný. Vypadněte mi hovada hnusný, malý. Pavouci mě nevadí, ty jsou v pohodě. Těma se aspoň dá trošku bojovat. Ještě někde tady je nějaký spawner, nebo zde není. Tam je ještě base. Co obtěžuješ? Pojď sem. OK. Tak. Mělo by to být? Teď by ještě mělo být plně někde nahoře base, tak zní. A bude to hotový. Běž bude dobyta. Takže pak seš. Tamhle seš, au. Srat. Tak dobře, jak jsme tu věž dobili. Teď tu myslím bál ještě někde dole česta v tom posledním. Co ty tady zase děláš? Teď tady myslím někde byla, no a trvá vám to co jeden, tyjo, to tady dobít. Jo, tady není cesta. No a ještě tady je jeden. Tak. Dobrý konec. Čili já slezu dolů. A... Vyspím se a vypravíme se do toho hradu. To teda bylo něco. A dobře, jako přežili jsme to. No a teda jako musím říct, že ty blazové dali pěkně zabrat. Tak ale zvládli jsme to, takže... Víš, já jsem dal novou stopky, jsem dal ten střih. Takže... Tohle no, jak se dává ten ten byl nějak takhle, počkejte. Jasně. A jak se blokuje? Ne, takhle se. Nevím. To si nechám, hele. Helma nějaká, tady to, no, panečku, už to začíná panečku lootovat. Hop, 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 hop.
Tak. Armoci doplníme do staku. Ten meč se mi líbí, jak jsem dostal z toho... Bo z čeho to byl, ten pavouk nebo zombie, to byl vlastně ten pavouk, ne? Tak, máme den, či já se vypravím do toho hradu. No spíš respektive řečeno do obou. Dneska je chtěl projít oba dva. Tak jo. Takže... A my už hodíme ten první. Mantka vedle něho je ten druhý. OK. Tak uvidíme, no. A my už vidím nějaký spawnery. Co tam na tom, na těch hradbách, tak počkejte, já přeším. Ale tady jsou tyhle, ty si potom proti si někdy zajdu. Přeším, jak to obejít, pokud možno co nejlíp. Samozřejmě, kdyby se spawnuli teďka. Tak by mě to nevadilo, aby se mě odstřeloval lukem. Tak. Tak co? Ale už jsou tady. A on o mě neví. Už ví. A já jsem se netrefil. Už jsem se trefil. Tak, jeden dole. Hop. Já to nevyskočím. Tady byl druhý netka, jo, tady je. Tak, selhal si v obraně hradu. No, tady je vstup. Tak, další dole. Já nemusím pro to chodit, asi ne, co? Jo, tady je diamantový. Tak to bude chvilku trvat. A něco dropl. Se potom plám, co je. Proč nemůžu hitnout? Tak už. Máme další, čili vyčistíme hradby. Je tam ještě bude dělat problém, to musím zlikvidovat. Tak. Víš? Běž. Běž. Tak, OK. Dropotáme to něco, co mě zajímalo. Ale dáme to fialový chci. Tak. Máme to, takže... Hop. Máme ve zlatým. Vedle. Probečku. Dobrý den, je mrtvej. Ale to se tam něco doplo. Nějakou esenci, ne? A dáme to, hele. No jsou ještě věci. Tak, OK. Já se ten králík, kde se děláte tady poschakuje z místa na místo. OK, takže tohle to bychom měli. Water Essence, Darkness a Life Essence, OK. Až tak napomněl, že z toho schodu tam nemůžu vyskočit. Tak, ale hradby jsme už asi měli hotový. Dáme jsou dole, pánové, hele, počkejte, ty můžu odstřelovat. Ať si to zbytečně kombinovat, že jo. No, komplikovat teda, ne, hele, tam je ten s tím healem. Tak. Tady je jeden. Kde seš? Vylez. Umřel? Dneska zjistíme. Ale ahoj pane. Ne, tam ne. To je pohodička. Máme ten se topí vůbec. Tak já mu to ušetřím. Tak se odkopnu tu mříž, abych mohl tady na ty dole. Ahoj. Přijďte zas. Víte se. Jak se vede. S Bohem. Pápa. Kolik má? 4, to dáme. Jo, musel bychom to trefit. Máme ještě jeden, ne? A asi ne, no. No tak si skočíme dolů pro věci, hele, za to. Já chci tu hýlovací tyč. Au. Potion, blbec. Kdo jí hodil? Který z vás to byl? Jo, tyhle. Tak, dobrý, potion, blbec je mrtvej, ty taky.
je pohodička tohleto. Ale v diamantovým. Ale, boss. Au. Vůbec. Potom ty oba dohnusný. Tohle musíme zničit. Au, co to je? Ne, pomoc. Pomoc. Vedle, blbe. Zase vedle. Tady do očištíka. To je nějaký zápěk. Uni. Byl mrtvej? A jo, my jsme ho zabili lidi, vidíte to? Zabili jsme ho. Ježiš, to je hnusný pocit. Ty vole. Kurňa, co to bylo. Ale zabili jsme toho. Máme tu stavku hýlovací? Nemáme. Počkej, kde já jsem ho zabil? Já jsem ho zabil někde tady, ne? Může by to bylo, ale tady ne. Tady je věcí, tam jsem pryč. Tam to ještě bude zajímavý dole. A mě by zajímalo. Ty vezmu. No. Já se právě do těch baráčků. Tak jsme to celkem vykryli. Tak. Pavouka slyším. Ale tohle se hodí, to je jídlo. Tady něco ne. Co je vypadá tady do těch malejch? Hele, enchantovaný to asi, no, Storm Shield. Jako chainy, když mám diamanty. A tady nic. Teď se vypadá do toho kostelíka. Electric Essence, Wind Essence, Fire Essence, Diamant. Někdo mě dropl ten diamant. Ale dáme, to bude se topit. Už se utopil. Tak. Můžu se pát nahoru. Ale, enchanting table, škoda jsem o něm nevěděl dřív. Ono to vůbec si craftit, na to už je jedno. Ono jako se mít bez enchantovaných věcí, byla asi dobrá sebevražda, co? Co je tohle? To je nějaká pas. Nic, tak no. Projdeme to tady ještě. Tady by to už to vždycky mělo být vyčištěný, až na ten spodek. Tak, tady nějaká páčka. To se mi nelíbí, co bude dělat, takže já si tady odkopnu ten škr. Ale čistka. Čekejte. To už jsem myslím jednou viděl tohleto. Máš to. Jo už. Emeraldy, nějaký maso. Tohle peří jsme neměli, Golden Feather. Tak. Co mi líbí, to je dobrý nápad, tady to s tím TNTčkem tam. Tak. Čili tady bychom to asi měli mi všechno otevřít, nebo... Je tam něco ještě nahoře, mám pocit, že už ne, ne, by tam něco bylo, jak napište ještě samozřejmě. Já jdu dolů. Další se topí vůbec. Proč nemůžu vyplavat? Umřeš. Tak a jdeme osvětlovat, tady jich je víc. A je dokonce spawner aj. Tak, a to hryti, vy se nespawnujete. Tak, čestku vyukneme potom, když se zbavíme těchto blbů. Hej, jak jsem jdou, ježiš těch je. Proč je nemůžu dělat? Ten má dokonce něco. Na dokonce něco držel. Konec. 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 Ježiš, těch se tady naspawnovalo, ty vole. Určitě někde spawnery, že mě říkejte, že tady nám spawnovalo z jednoho. Je to boss.
Tady musíme projít. Jasně, tam je další, hele. Tak. O, to jsem nechtěl ten škrtat. Tak, dobré. Tady je další spawn, to bude na ty pavouky. Hele. Dobrý den. Máte se? Ježík tyhle ty dva. Tak. Dobrý, dáme ho, co ti už nic nejde. Jsem sem. Tak. Tak. No, tak. Konec nám je Pavel, ten se vám topí. Tady ještě něco. Ale bramboru dropl. Tady je. Tady je. Kde se tu vzal? Skeletoni. Ve vodě. No do prdele. Au. Tak jo. Konec. Co ty děláš? Ještě se žiješ? Jak to? Huh? Co to bylo? Když oni mě doblza do prdele. No mě jsem se tam díval, nic tam nebylo. Au. Padni. Ši. To je asi nějaký nabustovaný tohleto. Tak, kdo je tady nabustovaný? Ty. Jsi klasický. Tak. Skeletoni dole. Pak to tady musíme odsvítit ještě. Dobrý, ten pavouk ho zabil. Tak. No, už mám asi plný inventář, co? Sem. Ten je dole. Už to tady osvítíme, teoreticky ani ty... Ale to je cesta. Teoreticky ani ty spawny ničit nemusíme, když to tady osvítíme, že jo? Tak. Dobré, tady... Hele, tady jsme teďka tady. OK, já to potom jenom projdu ty česty ještě. No až bychom to prošli, tím líp. A co jsme to dostali? No tam něco dostali, water breathing, aha. Proč jsme dostali water breathing, když ho nepotřebuju? Nevím, ale máme plný inventář. Jsme dostali nějakou knížku, Plný inventář. Tam jde ještě po mně nějaký osamocený zombík, tak pojď. Klasický zombík. Nemusíte chtít žádný přeboostovaný, hop. Že to bychom měli? Takže já si myslím, že teoreticky ten jeden hrad už máme. Ale tady dokonce někdo dropl bodky. Diamantový. Čekejte. A jo, fakt, jo? O, dobrý bodky, když tak použiju na opravu tady těch, až budu potřebovat v kovadlině nebo v něčem. Tak. A ještě si XPčko, si tež vezmu. Čekejte, já jsem říkal, že budu lootovat ty česty, co? Tady myslím byl spawn, protože tady tu čestu už takovou lootuju. Jestli tady nějaká je. Tady je luk, to nepotřebuju. Ne, tady žádná není. A tam ještě od někaď chodí zombíci. Tady nic. Ještě od někaď chodí, ty, já musím zjistit odkud. Tak. Místo čeho? Nepotřebuji zombičí hlavy. Jsou, koukám ještě, hele, 48 jsme získali. Víte, tady na levelice je úplná pohoda. Neobtěžuj. Co
Já to tady brzo tipnu. Tak. Tak, tam jsou. Ježiši! Fuh, já jsem se lehký, vole. Ale ještě nějaký nadmustovaný. Ježiš, to bylo. Kurva. To je hovado. Ježiši, tak to se jí zombík nebo gás, ty vole. No počkej, tak já si tě dám, ale to je to chvilku trvá. A, kde je? On zmizel. Vy jste mi tady chyběli. Tadle. Tak. No to tak. Ty šipy mizí. Co je tohoto? A tak jak jsem si myslel, že už to máme, tak ono prd. Tak, máte po ptákách tady odsaď. Tak, dobrá. No, ty šipy tady. Ježiš, tady to je ještě velký, já jsem si myslel, že tady máme hotový. A mám prd. Jasně, smeďka tady, OK. Ale mě zajímá, kam zmizel tam ten zombík teda. Ten nabustovaný. Tady nic, nic. Tady musím bylo ještě někde spawner s čestou, ne? Proč je to perličko na už trošku rozbitý? Tak. No nic, tak asi jdeme sem, ne? Takže pozor, takže jo? Tak a tam je další cesta. Tady to už by vážně měl být konec. Já se bylo ještě něco slyším. Tak tady nic. Čiže já se vrátím zpátky asi na povrch. Tady ještě čistá. A nic nepoberu. Banku je noc, no proč tam slyším takový pobu? Počkat, železo, torče, nechci, tady to bych ještě chtěl, místo čeho. Hele! A jenom 60, to není tam ten. No nic, tady to je klasický. Ježiš můj, je vzal meč. Au! Tam toho jsem zabil? Toho nabustovanýho s těma 60 hápkama? Když já ho slyším. On je tady, ten nabustovaný. Ale. Místo čeho? Tohle nepotřebuji. Co na nich je? Projektil protection. Ale koukám, že vážně byla noc. Za tu dobu, co jsme byli dole. Já jsem tady někde slyšel toho nabustovanýho, kde je? Tam nejdu. Já jsem ho tady někde slyšel, hele, creeper. Je to, že ještě nehoříš? Malá poznámka. Proč ještě nehořel? Ah, to tam bylo. Nakonec to bylo ještě, než jsem si myslel. Tak, no tady bedrock. Počkejte tam, jo, to je ten enchant. Tak, proč máme ten water breeding. OK. Máme ten creeper. Takže na toho spácháme takhle atentát. Jo, pokud ten vůbec nezalezá, ale...
2, 1, 0, konec. Tak, dobré. Čili to bychom měli, takže já se teďka můžu asi vrátit domů. Odevzdat tam věci a vypravíme se ještě do toho druhého, ne? Ježiš, mě to rozhitovali, to brunko. Ty jo, ta čas pleť, ale potřeba opravit. A čím? Víš, tam na ní mám unbreaking, ne? Mám, no. A i tak je takhle rozhitovaná, no. Dobrý. Či tady bydlíme, my se nám tady samozřejmě načtou čanky, tak to možná i uvidíme. Ale opuštěný důl tam byl. Ty trhlině. Máme. Máme vidět. Jo, tady vidíme, OK. Takže... Ježiš, my toho máme. Proč nemohli dropnout čas prejtu? Ne, počka, tohle jsem ne, tohle jsem, tohle jsem. Tak počkat, co dáme vypálit? Ne. Ale z tohle si můžu udělat uhlí a hodíme sem tohle. Co ještě, co můžeme vyhodit? Tohle. To někam položím a hodíme sem tohle. Zlatý meč? Potřebujeme něco zlatý meč? Asi něco. Takže... Ne. Ne. OK. Takže teďka... Přepálit tohle jídlo. Přepálit tohle jídlo. Tohle uklidit, tohle uklidit, tohle uklidit. Tady mám ještě nějaký jídlo. Tohle uklidit. Teď si jedno uhlí. Hop, tak. Co dál? Botky, potřebuji opravit botky, jak jsou na tom. To ještě vydrží, potřeba lehče z plejtu. Takže já si tady takhle vezmu dva dia. Nebo tři možná. Vezmu si tady železo. Uděláme si kovadlinu. Že budu potřeba na to tři iron bloky. Takže dva a ještě jeden. Takže tři iron bloky. Teďka ty jsou myslím nahoře. A takhle pod to železo do takovýho ička. Jo. Hop. Tak. Kam ji dáme? A jak ji dal asi sem? Takže... Display tu. Hop. Too expensive? Jak to? Víte, to není ještě neopravoval nikdy. No nic, já to udělám asi jednoduše. Počkejte, máme 41. level. Já si udělám novou display tu, až mě tady ta rupne. A kam to jdu? Tak si prostě nasadíme tu druhou. Vlastně nebude už tak dobrá, ale ještě něco vydrží. Tak, čili ty bodky ještě sem. Tady ta druhá už se kouká plná. No, to není dobrý, takže to bych že tohleto... Melony nestaknou, sakra. Co odsaď odem dáme? Jídlo, to se mi nevejde do staku. Co odsaď dáme pryč? Nemůžu tady ty dvě spojit? Můžu, ale. Šup, šup. A je to. Hop. Video se vám nespawné. A já jsem na enchantovat novou chest plate. Tak, takže. Určitě asi protection. Potom. Unbreaking, 32, ještě jedno můžeme. Co můžeme? Tons, kolik? Tons 1 a Unbreaking 3. 38 levelů, OK, jdeme na to. Máme ji. Takže až nám rupne, tak si dáme tuhle tu. A jdeme do druhého hradu. Nebo se ho necháme na příští díl, ten druhý hrad. Jak je velký? Čili jsme tady ten... Čili tenhle ten máme. Teď tenhle ten. Nejpávě, že zase tak velký, co? Nebo že bychom zkusili nějakou věž teďka ještě o zbytku dílu, tady je třeba jedna. Víte co,
Druhý hrad se necháme na příští díl, já dodáme do té věže. A ukončíme potom ten díl. Pak ten díl ukončíme. Já jdu do té věže zatím. Takže počká, kolik to má patr, ale jsme věděli potom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. OK. Vlastně poprvé budu bojovat s tím kolem, ještě jsem s ním nikdy nebojoval. No, tam nepůjdu. Kde je vstup, kde? Ježiši, tady to je divný. Vedle, blbec si. Co tohle to tady zase dělá? Co to zase je? Ono se dej dolů potom? Au! Au! Jo, oni budou chodit ještě zase zhora, ty vole. Au! Já jsem chtěl položit blok, ty vole, uvidíte vy blby. Tak, dobrý. Už nebudou chodit. Nabustovaný hajzl. A to takže dost, ale jsi v rohu, takže se štíči. Tak. Kde je? Tady. Tak, ale už se tady spawnovat nebudete. Už vám zase děje. Ah, jsou fajty. Aha. Motorla. Takže naběhnout. Ničit. Ničit, tak a jste přijti. Ale dáme jsou nabustovaný zase. Nějaký týpek. To znamená, ten pavouk nebo ten skeleton. Pavouk je nabustovaný. A ne dost. Ní zase, ach jo. No tohle tady svádím takhle těžký boje. Jo. Hop, tak asi jde ti chatci. No, oni střílejí po sobě, tak to je dobrý. No, konečně aspoň něco. Ale mrkve ještě nemáme. Ne, počka, mrkve máme. Zase jedno. Ale vy jste byl stůstý, co? Tady počká, je zase krumpáč, ty já o tu čas tu fakt přijdu. Ježiši, co to zase je? To je zase nějaký nabustovaný blbec. To seš ty? Pojď sem. Ty můžeš. Zase. A ještě dostanu tady tu vydrbovost. Enchanty vybouká, ale nezjistím, co na ní je. Já od Chespitu pak přijdu. Říkaj se krupáš, naběhnout tam. Dobrý, jeden dole. Druhý dole. To mě takhle hitoval jenom jeden. Ale Ender Pearly, ty se mi potom budou hodit při útěku dolů. Až to bude bouchat. Tak. Už budeme pomaličku nahoře, co? A ještě tam nejsme dobrý, že ještě tady tu trochu můžu otevřít. Musíme tam naběhnout, takhle nemůžu dělat. Hop, stejně vy blby. Hop, dobré. Čas pojď tam přijti. Téměř.
A on se 27. level. Dobře se levelí. Takže tam bude problém si dělat tak nový brnění po každý, no. Oni skáčou ze zhora. Můžu. Ale to možná vyšší, než jsem si myslel. Jeden. Ah, dobrý. Tak, pojďte. Já jsem si dala bacha na tu čestplitnost. Až se mi rozbije, tak budu dostávat čočku. Hola, dia. Emeraldy. Zase máme plno. A pozor! Tady už je neporušená podlaha, takže vzpomeňte si, co mi Lenny říkal. Když on to je asi jedno. Něco jsem si tak testoval, já jsem se to tam už zkoušel v kreativu, jaký to je zabít toho golema. Nebo jak se ten blbec nahoře jmenuje. A on se stejně naštve, když tam stoupíte, což je vřetí. Takže jako Lenny mě to sice poradil, což je pěkný od něj, ale... Jasně, tady už je to plný. Otevřít? Neotevřít, jenže já potom nevím, jestli to stínu, že jo? Jak to bude bouchat? A to pak umřu, že jo? Počkej, tady skočím dolů pro ty XPčka. Tak. Ano, kašlu, já to otevřu. Hop. Aha. Dobrý nápad. Já bych to zničil ty věci, to je blbec. To prdele, já ho zabiju. Co spojí tam řeti? Tak. Au. Tady potřeba ještě zabít. Kde? On mě ty věci zničil. Bože, já jsem idiot, já jsem měl poslechnout toho Lennyho. Ježiš pičo. Tak. Mě tam ty věci zničil. Bože. Já jsem měl poslechnout toho Lennyho. No. Tak jsem se připravil, byly tam celkem pěkný věci, že jo. Tak pro příště musím vědět, no. No nic, jdem domů. Jdem se vyspat. Poslal jsem to, no. A to takže dost. To mě štve. Sakra, já jsem to mohl mít, jo, tam byly takový pěkný věci, ten meč tam byl a ten luk dobrý. Pčic. Co jsem o tím přeci přišel, já jsem to Lennyho měl poslechnout, já jsem se na to měl vykašlat. Tak. Dobrý, jdi tady chcípnou. Už jsem musel postavit taky nějaký barák. Což tak za kamerou udělám. No nic, no tak. Hlavně jsem pozbíral takové blbosti, že jo. Ale něco jsme získali, no. Něco? Tak. Takže, redstone. Hlavně, že máme dvě tady ty ztracené knížky, tyhle. Ty jsou stejně na prči. Na prč. Takže tohle. No tak jako něco jsme získali, no, ale teda moc toho není. To je asi všechno, co potřebuji. Takže teďka, co se vám stakne? Tohle se stakne. Tohle se nestakne už. Tohle se stakne. O, lapis tady máme ještě. A já si asi udělám novou čestu, takže hop. A do tý si dáme tý hexit věci. Tak. Tři čestry dokonce mám, no.
Jasně, mě tam ta jedna bouchla, no. Ježíš, jak mě to štve, tyjo. Ono to přišlo akorát zbytečně, zbytečně, kdybych jsem poslechl toho Lenio a nehrál si na chytrákách, jsem to mohl mít. Říká, že esence, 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 tak, tak. Exit věci všechny jdou nahoru, tohle. Říkám, poslechnout Lenio, jak jsem si to mohl ušetřit. Já jsem půl takový blbosti, že tohle, tohle, tohle klidně. Dřevo sem, tohle sem. Počkejte, tady ještě exit věc, tak. Hop, no, dobré, tady nějaký bloky, jídlo. Jídlo můžeme uklidit sem, tohle už bude přepálení, jasně. Hop. Jako jo, trošku jsme se nalevelili, no ale... Trošku mě to poslechnout toho Lenio, jak jsem si to mohl ušetřit a třeba jsem si ty věci mohl získat, stejně jsem o tom nemohl z té truhly ani vybrat, no nic, no tak to ukončíme. Tak jo, jak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte ohodnotit, rád se začnu nocení přečtu. No a teďka na konci to bylo trošku větší fail, no, přišel jsem zbytečně o pěkný věci, no, tak snad někdy je zase získáme, běží je tady dost, takže počkej, že byli jsme v tomhle hradu, a v téhle věži. Plus tady jsme byli, no, takže příští díl bych to viděl na tenhle hrát. Máme tady potom ještě něco. Takže žádný hrady koukám nemáme, čili potom budeme prozkoumávat asi a až dokončíme průzkum tady. No, to ještě uvidím, to se ještě rozmyslím, nebo jestli půjdeme do nějaký věže. Tady jsou nějaký věže. Tady je potom nějaká věž ještě. No, uvidím ještě. Tak jo. No a zase tam někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj!